Na základě mimořádného opatření vlády se mohou od pondělí 26. dubna do mateřských škol ve vybraných krajích vrátit děti. Týká se to také města Hradce Králové. V podstatě u nás k žádnému zásadnímu přerušení nedošlo vůbec, protože my jsme byli prioritně mateřskou školou pověřenou pro potřebné profese integrovaného záchranného systému a vlastně následně jsme přijímali děti, které měly povinnou školní docházku, takže se u nás vzdělávali ze zákona. No ale ten dnešní den je opravdu takový světlejší v tom, že vlastně se nám mohly vrátit už všechny děti a my očekáváme asi tak jako možná 95% návrat dětí dnes zpátky k nám do mateřské školy. Děti ve školkách nemusí nosit roušky a netestují se na koronavirus. Toto opatření se vztahuje i na předškolní děti, které do školek docházejí už od poloviny dubna. Testování na koronavirus zůstává povinné pro učitele i nepedagogický personál. Probíhat bude v mateřských školách jednou týdně. Krátce po 8. hodině dětí je tu už plno. S jakou náladou přicházeli? No tak děti se určitě těšily. Určitě se těšily na paní učitelky, ale prostě to kamarádství, to u nich vyhrává, takže hlavně se těšily vzájemně sami na sebe.